Vlakem jsem zajel do hor, kde jsou dvě UNESCO chráněné pozoruhodnosti Japonska. Vlak má příznačný název Panoramic View, protože má velká, široká i vysoká okna, takže cestující tam sedí jako ve výkladní skříni s komfortním výhledem do krajiny. Sedačky jsou vybaveny stejně jako v letadle, navíc je mohou otočit ve směru nebo proti směru jízdy. Vyřešeny jsou i takové detaily, jako třeba žlábek na parapetu kolem okna, aby cestujícímu nestékala voda z okna rovnou na kolena. Teď jsme v prvním cíli naší cesty, v horské oblasti Shirakawa-gou, kde jsou známé vesnice s historickými rolnickými domy. Toto je vesnice Ogimachi. Domy jsou postaveny v tradičním stylu gashozukuri, což znamená ruce sepnuté k modlitbě. Tento architektonický styl se vyvíjel po mnoho generací a některé z domů mají více než 250 let. Střechy jsou budovány bez hřebíku a jsou strmé, aby snadno odolávaly množství sněhu. V prostorném podkroví domu pěstují housenky borce morušového na výrobu hedvábí. Od roku 1995 je celá oblast památkově chráněna UNESCO jako součást světového kulturního dědictví. Zdejší vesnice nejsou skanzenem, ale živou komunitou, kde se s velkou péčí starají o každé zrnko sklizené rýže. Déšť prohlídce Ogimachi nepřál, proto se přesuneme k dalšímu cíli naší cesty do města Takayama. Na rozdíl od našich zvyklostí, zde řidiči autobusu jezdí vždy v bílých rukavicích. Takayama je horské město, které má tradiční atmosféru jako málo které jiné japonské město, zejména v krásně zachovalé historické čtvrti. Na mnoha místech je postaráno i o žaludky pocestných. Typickým jídlem, zvaným mitarashi dango, jsou grilované rýžové knedlíčky obalené sojovou omáčkou. Takayama již za feudalismu proslula svými zdroji kvalitního dřeva a velmi zručnými zedníky. Toto město přezdívané Malé Kyoto je dnes především turistickou atrakcí pro malebné uličky starého města, které připomínají zlatou uličku na Pražském hradě, i když trochu v jiném měřítku. Díky izolované poloze města v horách si zdejší architektura zachovala charakter konce 16. století a unikátně propojuje kulturu Kyoto a Edo. Sami Japonci považují Takayamu za jedno z nejhezčích japonských měst.
Toto je historická radnice města. Na návrší nad městem je klášter Šorený, nezdál se ale být příliš v provozu. Příjemným překvapením jsou zdejší dopravní policajti. S úsměvem upozorní chodce, že na přechodu již svítí červená. Namísto křiku, pískání či pokuty. Tito pánové a dámy jsou asi vedeni na výplatní listině zdejšího magistrátu, aby dotvářeli historickou atmosféru tohoto místa. Mnoho aut v Takajamě má placatý čumák, možná pro možnost úspornějšího parkování.